Souběžně musela být provedena i výstavba a přestavba všech zařízení občanské vybavenosti v rozsahu, který vyžaduje vytváření životního prostředí vyspělé socialistické společnosti. Tento velký a odpovědný úkol se stal hlavním obsahem volebních programů Městského národního výboru v Železném Brodě. Jak byly tyto programy splněny, ukazuje náš dokumentární snímek. Velkým citem pro zachování rázu zdejší krajiny byla řešena bytová výstavba, která byla provedena v dosud nebývalém rozsahu. Velmi omezený stavební prostor po obou březích jezery byl po technické stránce určujícím pro volbu typu výstavby věžových panelových domů. Vlastní výstavbě věžových domů předcházela právě z nedostatku jiného stavebního prostoru rozsáhlá demoliční akce, již současnost potvrzuje, že architektonicky byla výstavba řešena vhodně, že zvolený typ věžových panelových domů vytvořil v podobě obou sídlišť dominanty, které splynuly jako symboly současné doby se svým historickým okolím. Výstavba nových a rekonstrukce existujících průmyslových objektů byla doplněna výstavbou doplňujících sociálních zařízení. Byly vybudovány jesle, které umožňují zajištění péče o nejmladší generaci na vysoké úrovni. Průmyslovým závodům vytváří podmínky pro získání potřebných pracovních sil. Rovněž ubytovny národního podniku Železnobrodské sklo a pozemních staveb poskytují pracovníkům zdejších průmyslových závodů možnosti kvalitního ubytování. Obě zařízení představují 14 milionů korun. Samostatnou část výstavby města tvoří rekonstrukce a rozšíření prodejní sítě. I když tato oblast výstavby nebyla zdaleka dokončena, přineslo zřízení nových prodejen a úprava některých prodejen existujících citelné zlepšení v možnostech zásobování obyvatelstva. Kino, které bylo vybudováno již v předešlých letech, plně uspokojuje i ty nejnáročnější filmové diváky. Splnil se i dávný požadavek železnobrodských občanů a v prostoru u bývalého převozu byla postavena lávka, která účelně spojuje obě části města. V roce 1973 byly provedeny další dokončovací práce i na stadionu Kopané. Desítky milionů korun a desetitisíce pracovních hodin bylo vynaloženo a odpracováno na velkém díle výstavby a přestavby Železného Brodu. I v letech příštích bude dále pokračovat započaté dílo tak, aby příští generace žili v prostředí, které odpovídá představám i potřebám socialistického společenského řádu. Velký dík patří všem, kteří se o toto dílo zasloužili. Pro občany města je současně závazkem, aby je ochraňovali, aby každý podle svých možností přiložil ruku k dílu a pomohl ve svém okolí. Pak se nám bude v Železném Brodě hezky žít a návštěvníkům našeho města se bude u nás líbit.